Dámy a pánové, naším dalším hostem je Anife Vyskočilová. Zvedni se tady. To jsou nějaké chlupy tady. No. Vy jste tady měli co? Jestli chceš, tak můžeme ten gauč hodit na dvůr, tam to vypadá. Ještě tady a tady. Ale tady to bylo čistý, než jsi přišel. To bude z té kytičky. Posaď se, babo, nemusíš tak daleko, sedni si. Dobrý večer. Dobrý večer. Anife, pamatujete, když jste tady byla s Bobem kdysi? Jo, si ho pamatuju, člověk na něj se nemůže zapomenout, že jo. No. Ale víš co, ty vypadáš pořád stejně. Ano. Fakt, jsi se vůbec nezměnil. Kolik let to musí být? Asi 50, ale... ne, ale ten problém je, slyšela jste, o čem jsme se tady bavili trošku? Něco tam vysávání a že ho necítí. On každej slyší, co slyšet chce, ale ne, my jsme se bavili o tom, že on podle mě se zbytečně jaksi řadí do pozice takového starého muže, když je v plném rozkvětu a síle. Jo? A co byste Anife doporučovala, protože ona taky trošku takhle koučuje, že jo, holky, chlapy, že jo? No, já nekoučuji, já jenom to říkám, ale vlastně, když se necháš takhle, jakoby, že to opravdu necítíš, není to z prostata? Ale já mohla bych pozdravit svoji vnučku. Pozdravte vnučku, no. Já bych měla pozdravovat strašně moc lidí, ale to by nemělo tady moc času. Tak aspoň moji vnučku, Lavinko, babička je v televizi. Víte, co se říká, jak se pozná opravdový stáří? Ne. Když ukazujete fotky vnoučat bez požádání. To je ale pravda. To je pravda, protože já jsem měla kamarádku a ona byla starší než já. No, možná pocítíš. A on taky blbě slyší, tak aby... Ne. Já taky blbě vidím. Ale to je super. Jo? Ano. Tak to je jasný, tak to všechno vysvětluje, že blbě vidíš. Ano. Protože tady sedí starý děda už. Ne. Já to nevidím takhle. Je prostě pro mě chlapy holka, jsou jakoby samce po 50, protože... Samci? Ano. Samci, to je, ona myslí muže jako. Muž, no. Muž samec. Po 50. Ano, po 50, vlastně... ne po 50. Po 50 začínáš, protože když jsi mladý, tak to jsi ještě koloušek, učíš se, víš? V takovým 30, 40 hledáš, objevuješ, víš? A v 50 už vlastně znáš, na čem seš. A teďka vlastně jsi fajnšmekr a najdeš to nejlepší. No, teď jsi fajnšmekr. No, svatá pravda. No a ty nemůžeš na to takhle zapomenout, protože když budete zapomínat na vaše, co máte to, tak to znamená, jako člověk už nejseš tady. Ty jsi skoro mrtvej. No. Pačte to. To seš na úrovni čistícího prostředku. No. A ty uklízíš rád? To taky nesmíš dělat. To na to je žena. Žena je proto, aby vlastně to vytvářela domácnost. Já jsem moc omlouvám. No, správně. Jo. Já jsem moc rád. Jen mu to vysvětlit, on někoho takového potřebuje. No, přímýho, to je temperamentního. Kvůli tomu a můžete na něj i hapticky trošku do něj šťouknout. No, ne, to by potom bylo špatně, jako smysl takový, že byste se mohl tady probudit a já bych to vzala pak na sobě, to ne? No, víš, jako... Ano, to počkej, v klidu, my se známe. Tykáme, tančili jsme spolu před 20 lety, před 20 lety to bylo. No, on takhle furt vzpomíná, to je peklo. 20 lety ty jsi byla tady v těch polonaha, tančila si. No to já si pamatuju moc dobře, ale 20 let. Já jsem byl trošku z toho vydřenej takovej. Já jsem začínal u televize a nebyl jsem zvyklý. Ne, ale slyšíš, Anife, teď jsi fajnšmekr. Ano, teď máš obědovat tu ženu. Víš, jako s pohledem, už teď máš ta charisma, gesta, jsi bohouš, klepl, rozumíš. Jau. Vy vždycky budete zdravit tu vnučku, jo? Ne, já tady teďka vidím, že tady je mladý habada. To je ještě koloušek. Jo? No to je, no, ten ještě nic A pak jsou takový, potom je křupavý salát. Křupavý salám?
Salát. Salát, jo, křupavej salát. Křup, křup. Po Kolouškovi, jo. A pak tomu se říká u ženách, ale tomu nevěřte. Bohu už nevěřte tomu, že ženy prej po 40 jsou staré vraždy. Tak, tak já nevím, tak asi vraždím 10 let už, protože mi bylo 50. Takže vlastně se blížím k tvému věku. Kolik ti je? 55? Mně 66. No vidíš, že vypadáš dobře. No, vypadáš výborně. No. Já nemám strach, že bych vypadal blbě. Nebo já... A kde je ten problém? Problém není žádný, to tady no je to spadřil. Problém. Že neumím kroky v písničce. Ne, to problém. Není problém. A furt říká, že je starý a že ženy ho přestali zajímat. Že ženy ho přestali zajímat, to jsem slyšela a pak jsem šla si udělat něco s vlasem, protože člověk, když chce vypadat dobře, mimochodem, musím vám říct. No, já totiž, a fakt jako, abys věděl, já jsem chtěla si upravit ty vlasy. Jo, první věc. Chtěla jsem přinést svoji knížku minule. Pak jsem řekla, nebudu ji nosit, protože říkám, pan Kraus má tolik knížek, že vlastně musí si pronajímat nový barák, aby všechno, co dostává tady, aby to tam dával. To je zbytečný. Pak jsem říkala, co mám vezmu? Jo, mezi mladěma letí fujet. Víš, co to je fujet? Fujet? Ano, to je nějaký salám prostě. Aha, jo. No. A to, znáte to? A to je český fujet? No, to není český aha. Salám, ale fujet se jmenuje. A jako to je bulharský, nebo jak je to? Ne, to je nějaký španělský, to musí aha, být. Jo, to je já salám, já uzeniny v cizích řečích vůbec neznám. No, tak vidíš to. Tak já taky ne. Ale oni ti mladí to. A jo. Já říkám, já mu to, a tak mu to koupím. Šla jsem do Lidlu, koupila jsem to nejlepší, že jo? A jsem říkala, no tak dobře, já mu to dám. A pak jsem zapomněla. A pak jsem přišla a moje manažerka říká, Ivana, Aničku, nemůžeš takhle jenom, aby si šla k panu Krausovi a nic mu nedá. Tak mi dala bombonieru šery a tu jsem ztratila v šatně. Dneska, jo? Ta, no, tam ji máte někdy se zadu, ale nevím, no, to kde. Došlo, hnu. No, a s kým jste byla v šatně? No, s vaším štábem. Aha. Ne, ale pojďme se věnovat Bohoušovi. Já myslím totiž, že on potřebuje takovou temperamentní ženu plnou energie, která mu to vysvětlí. Já mám kolem sebe plno kamarádek, který velice ráda se tě zaujmu, ale jak se říká, jedna tě naučí například, co to je hezky se podívat na krásné obrazy, nějaká tě vezme na krásnou procházku například. To... Víš, jako, takhle to je vlastně, lidi by měli ve stáří si užívat více. Jako, ale to neznamená, že si užívat více, každý automaticky si představuje jako nějaký takovýto ťukání. Ne, žádné ťukání, víte? Ne, ty nevíš ani, co to je ťukání. Ne, neví. Ani mu neťuklo. Já to vysvětlím. Můžu to vysvětlit? Musíš to vysvětlit. No. Protože když jste mladí, takže vlastně, když potkáte například ten protipol, jakoby ten, co se vám líbí, tak vlastně máte takový to ťukání. A když to je silnější, tak ta například žena, já si říkám o sobě, že pípám jak sanitka, když ho vidím svého muže. Říkám, že pípáte jak sanitka. Ano, protože jo. To je takový jako, wow, odvezte mě, to je strašně moc super. Ponožku mám vyhrnout. Jo, to u něj... To, tu, a, tak se u něj projevuje ťuknutí. Vypadám je. Já taky vypadám. Já nevidím, jak vypadám je. Vypadáš dobře, já jsem měl jenom... Já si to taky myslím. Ponožku. No, a pak pod sedni si. Sednu si. No, vidíš, jak no se to dáš hezky. Anife, jen tak dál, on je haptický, on je na dotek. Jako. No, a jak říkám, to je jako ženská pak pípa jak sanitka. Dneska? Dneska, můj muž je v Africe. Ha, mě to je úplně jedno. Já jsem strašně happy. Rozumíš? No. Ale neříkám tomu, že vlastně jsem mrtvá. No jsem slaměná vdova, to je pravda, ale nejsem mrtvá. Jediná věc je, že mezi námi existuje ta věrnost. My víme, že jsme si věrní. Ale co tam dělá, mně to je úplně jedno. Já tady chodím si do práce, starám se o svoje vnučky, chodím. Přesně to, co ti říkám, kamarádky, ti dohodit s kamarádama, do restaurace sem a tak. Hele, předtím bych se bála, co by napsali v novinách. O, Anife vylezla a lehla si na toho chlapa, zrovna takhle odpočívá na Bohouše, na jeho koleno. Mně dneska je to úplně jedno. No, a si napíšu, co chtějí, protože Bohouš měl zrovna tady koleno, bylo sluníčko, lehla jsem si na to a hotovo. To oni ale napíšou. A si píšou. To napsali, jo, ať si píšou. Dítě. No, ale předtím jsem byla taková, ježiš, Aničko, dávej pozor, aby náhodou někdo něco to. A já vždycky jsem se strašně bála, víš, no, jako dneska. Člověk je zablokovaný těma ale obavama. No. No to si myslím, že je pravda. Vy mě nelečte, já jsem v pořádku. A my tě nelečíme, my tady tak jenom... to je v pořádku, tak jestli jsi v pořádku, tak dobrý. Jenom mi to neťuká tak, jak to ťukalo. A to je ta chyba. Může být tím, že jsi vyťukanej. Podívej se na Ivanka. Pamatuješ si tady? Pamatuješ, jak jsme říkali, že pan Kraus se mě ptal na Ivanka a já jsem tehdy říkala, z biologického hlediska Ivan by měl už umřet, když já budu 50 leta, myslela jsem si. Ano. No, mě bylo 50 a frajer ještě žije, dýchá a ještě mám mladou holku.
Protože Ivan. Ivan. Já vím, o kom mluvíte. No. Což nějaký boj. Vidíte, jak je podrážděný? Já se zkuste ho nějak trošku rozveselit. Já vím. Můžeš se uvolnit, podívej, jak sedíš. Ne, on je nějaký. Neboj. No, trošku si něco udělejte. Já jsem úplně v pohodě. Chod bokem a potkněm, tak ne. Něco s ním Anifem udělejte, tohle takhle. Není možný. On je úplně stresovaný. Prosím tě, rozebírej tady Anife, já jsem už jako od jo, já jsem myslela, co se teprve zeptá. Já říkám, já nevím, co se mě zeptá. Když se mě zeptá, co dělám, tak mu to řeknu. Když nechci, nechceš, jo. A já no, jsem přesvědčený, že vy to řeknete, když se nezeptá. No tak, aby jsme to měli narychlo. Já, ne, ale já na vás spolehám, Anife. Aby jsem se věnovala tobě, takže vlastně, aby zase nebyly nějaké spekulace, to už se mě ptali všichni, co dělá Anife. Anife peče štrudly z lásky pečení, pak natáčí svoji audioknižku, kterou mimochodem musím si kupovat, protože se vyprodala a já jsem se zaregistrovala do klubu, kde se vyprodávají knižky, jestli znáte to, nebudu říkat, aby to nebyla reklama, a tam jsem zaregistrovaná, aby mi prodali moji knižku, mně. Jo. Že když ji vrátí, tak prosím vás. A kolik se vydalo výtisku? 10 000, nebylo to moc, ale pořád je to dobrý. Anetka byla pryč. Jo. A já ji nemám a já potřebuji nahrát. To znamená, hele, kluci, pardon. Ať on by mohl číst tam. Hele, nahrali jste někde audioknižku? Jo, ale je to hrozně namáhavý. Já mám přečíst jednu větu bez chyby jenom. Ano, ale to... Ale, no zase to práce na další ale, dobu. Ano, ale víš, co je nejhorší na tom? To, když čteš někoho jiného, tak ten tvůj hlas si přizpůsobíš. Třeba kdyby si dělal například Milana Kunderu, takže vlastně bude se snažit to jeho poezii tam dát. Ale když já čtu sama sebe, no. To je tatarština. No tak se nečtěte, Anife. Ale já musím se nahrát. Proč? Na, tak na to načte Bob. Nejenom, že to je moje knižka. No právě, no. Já nevím teď úplně se mimo. Prosím vás, já jsem sem přišel zatančit kujme pikle, kujme pikle. To se ti nepovedlo, ale... Tady se pikluje. No a pak, aby to bylo no, jasno. A to jede, a to je já to jenom ti řeknu. A jenom narychlo. Takže, dělám štrudly z lásky pečení, pak vlastně dělám stavební firmu, to víš taky, že no, to, vím, to vlastně ty umytky ty dělám. Ty máš stavební firmu? A za to já dělám 30 let s umytkama. Moje babička už dělala s umytkama. Já vždycky jsem říkala, moje babička by nás mohla vidět, víš, protože vlastně moje maminka moc nechtěla nás pouštět k babičce, za to moje snacha, moji vnučku vždycky mi ji dává velice ráda. To je taková doba, že jo? Takže babička dělala, jakože vlastně chodila po vesnici a prodávala vapno, aby říkala, kde jsou ti děti, aby přišla, aby nás viděla. Prostě rozhlasová stanice Anife, no. Podívej, jak ne, krásně ale můžete se zeptat na něco? No, co s Bobem? No já nevím, on řekl, že nemá problémy. A to říká, to je zastírací manévr, protože se vlastně ne, ostýchá. On, ne, vůbec. Takhle, prosím vás. Pane Kraus. Dejte se tady Anife. No. 20 let jsme se neviděli. Já jsem tam, co s tebou? Co jsem dělala? 20 let. Tančila jsi tady? Ne, já jsem přestala s tančením, protože vlastně víš, že já mám vlastně rozbitou páteř, 19krát jsem operovaná, já mám všude šrouby, před 2 roky mi operovali tady, mám šrouby a všichni mi říkají, vy jste byla na nějaké plastice. Žádná plastika, normálně 2 tady plotinky, takhle dlaha, vidíš to? Pan doktor Titelbach mi to dělal. Dobře mi to udělal. Pan doktor Chrobák mi montoval šrouby ze zadu, takže mám... Jo, vy když znáte jakého doktora, tak vám dá šrouby v podstatě. No tak musí, protože vlastně jsem byla totálně rozbita, že jo? A z čeho jste byla rozbita? Když jsem tady byla u vás rozbita, od vás mě odvezli, před 20 lety mě odvezli odsad rovno z nemocnice, do nemocnice. A čím jste se rozbila jako? Ale jsi tady tančila? No, víš, jak jsem trpěla. Ten den tady jsem přišla, hele, to je tady paní Matásková. Paní Matásková je tady, tam musíte pamatovat. Já jsem přišla, byla jsem rozbita jako traktor lidi. A já vůbec jsem nemohla to říct panu Krausovi, protože pan Kraus si tě pozval do pořadu. Tě, kdy víš, mladá holka úplně, ahoj, je. A najedno. No ale jak jste mohla být rozbitá po tom pořadu, ten pořad byl večer, ne? Ano, to byl večer a večer, že skončilo a mě odvezli pak do nemocnice. No, tak to se vám stalo z toho tance, co jste ne, tam... Ne, já jsem tady to měla, víte, já jsem, jestli puste si to, 20 let zpátky, já jsem chodila takhle. Pamatuješ, házela jsem pořád s tím bokem, jsem takhle dělala, vypadala jsem já jako... Já myslel, že mě balíš přitom, jako... Ne! Já tady měla jenom ty sukinky a takhle, tak se dělal to... Ne, to... Ne? Tak to já ne, to... No, omyl, tak... to byl omyl, to jsem měla sražený podvozek. Říká se takhle. Říká, no, podvozek.
Jo, teď jsem to... Jako skoro se jiný výraz nepoužívá. Já radši už nic nebudu říkat. Ne, ty půlky. Ale oni se domluvili na mě. Já jsem... Nedomluvili, ale tak tady vidíš, co všechno... A Ivanku, ty jsi tady taky. Znáte nějak všechny z publika tady? No to víte, že jo, to jsou moje fandy, že jo. Ne, ale tady vidíš, co Anife absolvovala za šrouby a tak dále. Podívej, jak je plná energie, Bobe. Protože taky... každý ráno se probudím a řeknu si, jsem žena, to vydržím, víš? Tehdy tady jsem byla taky a vydržela jsem. Ano, vydržela. Protože musíš vydržet. Když se vzdáš... Jenom si neříkej, jsem žena, řekni si, jsem muž a vydržím. Ale já jsem úplně v pořádku. A máš holku? Mám holku. Opravdu? No, opravdu mám holku. A jak můžeš říct pak po tom, že ho necítíš, když máš holku? No. Chudák. No a seš nachytanej. Ne, já... Je to a je to venku. S mladejma herečkama, já tam mám kolem sebe strašně mladých hereček, tak mě někdo třeba závidí a tohleto a tak... Ne, ne, to ne. Ne, ne, ne. Ona myslí něco jiného, Anif. Ano, přesně. A ty mladé holky, no co? No nic. To je hezky na podívání. Já se taky podívám přesně, na mladého no, kluka takhle, ale no. To je jenom na podívání. Já nechci si pohrát vůbec. Já už jsem spokojená s tím, jakoby, co je. Ale ty jsi řekl, že to necítíš už. No necítím to, ano. Ne, počkejte no. Mě. To na mě nekoukej. Ten testosteron se nevyrábí v takové intenzitě, jako se vyráběl, když jsem byl mladší. Takže jsem šílel za holkama a za paníma, ano. Paní Mají. Ano, a teď... paní Mají taky. Paní Mají taky. A teď se klidně dívám na hezký ženský, ocením tu krásu, všechno je v pořádku. Ale doma máš jednu. No, máš doma jednu. Počkejte, teď mě taháte. No, ale máš doma. Jako... Proto mě líbí si ty druhý, protože ano. Když vidíš, že máš doma někoho, tak to jsi správný chlap, Bobe. No, tak vidíš... To je frajer, no, protože ten frajer už vidí mladí holky a on prostě jim nechce. Ne, to víme. Psycholožka krásně to vysvětlila. Ne, dobře, ona tě zvedne. Ne, psycholožka. Ne, já nejsem žádná psycholožka. Ne, ta tě vyseká, já na to spolehám. Oni si se mnou dělají. Ale nedělám, já jsem úplně v háji. Ne, tak... Já se hledám. On se hledá, no. To mi říkejte na dnešní dobu, když chlap řekne, to se hledám. Jo, tak se najdi, prosím tě, a pak potom choď balit nějakou holku, jo? Já žádnou holku balit nechci. Ale neříkej taky, to se hledám. A nejsem gay. A proč říkáš, to se hledám? Když v nově... To jsem řekl? Ano. To nesmíš. Potom pak ty schaftnutý gestapáky, ty mladí kluky, že jako... Ne, to tě rozebírá, jsem úplně konsternovaný. Ne, no. Já jenom to říkám, jak to je. Ale něco o sobě řekni taky. No, on se mě neptá, tak já nebudu říkat něco, co Anife, se mě co byste nám o sobě chtěla říct? Já mám hodně věcí, ale to je pěkně řekla pak, protože nebudu krmit přece lidi jako... Jak krmit lidi, když jsi přišla proto, aby... Já bych ty lidi krmila, já bych jim to řekla, ale kdyby tento pořád nešel veřejně do televize a nikdo by to ne... Aby potom ti bulvární novináři z toho zase se nechytili, protože oni totiž... Představte si to, já můžu to říct? Hele, já takhle jsem byla teďka na nějaký večírek a frajer normálně si nacpal ten objektiv takhle mě. Jako, ale on nekouká kolem sebe. On prostě má objektiv takhle jako na můj dekolt. No a teď to bude vážně, ale... A já jsem mu říkala, pane, vy chcete můj dekolt? Jestli chcete, počkejte na mě, půjdeme venku, tam vám nabídnu svůj dekolt, můžete si ho vyfotit, jak chcete, zprava, zleva, můžete se zeptat, jestli ji mám pravý nebo levý, jedna prava, druhá leva, to je nevadí, ale říkám Bobe, to vám... Škríbej se, jako... Ne, já jsem... To říkám, to vám nabídnu, ale prosím vás, tady jste kvůli tomu, abyste mě fotila, ale jestli opravdu umíráte hladě, protože v dnešní době některé novináři asi umírají strašně hladě, protože musí udělat soutěž o nejhnusnější a neodpornější fotku, tu prodáme, to napíšeme takhle velký článek, za to dostaneme stovku, koupí si rohlík, šunku a hotovo. A já jim říkám, no fakt jako, já říkám, frajer, já ti dám 200. A tady stůj v klidu, už máš vyděláno. Dobře, a takže, Anife, co teď děláte u té německé firmy, jste říkala? A vy něco o mě, víte, pane Krásu, jste se no tak já nebudu říkat, co dělám v té německé firmy, protože vlastně to je takové obchodní tajemství naše, ale ano, hele, teď je to vážně. Nastoupila jsem do německé firmy, pracuju tam a jsem velice spokojená se s tím vedením. V německé firmě, když nastoupíš, tak už nepřemýšlí jako v české firmě, kdy tě vyhodí, ba naopak, oni si tě šlechtí.
Oni se tě pestujou. Oni se tě, ano, oni se tě zeptají, co chcete, kam chcete se posunout. Chcete v životě co? Oni nepřemýšlí nad tím, že ti přijdeš do té práce a prostě už na tvým místě bychom někoho měli. Musíš být výborná, to jsou ten německý řád. A já jsem a snažím se být výborná, ještě lepší než ostatní, protože vlastně víš, jak se říká, když jsi cizinec a někam, tak aby ti neřekli, a ty jsi cizinec, víš, jako. No a v čem jste výborná tam, Anife, v čem jste tam výborná? No to já nebudu říkat, v čem jsem tam výborná, tak... ale jsem výborná. Jo, to je důležité. Takže vlastně já pracuju tam, jsem velice spokojená, protože posouvám se někam. Takže já například pracuji v německé firmě a já neumím německy, protože... A proč děláte? Protože? Protože já jsem vlastně, protože jsem, já, rozumíš, oni se, každý se mnou zkouší mluvit německy, i můj muž je Němec. Vy i máte muže Němce a neumíte německy? A děti, já už mám už kolik let, podívej se, on no, je v Africe. A on mluví s váma jak teda? A já ho naučila česky. No tak pokud vás to nějak neomezuje konverzačně, ne, můžete se bavit o čem chcete? Paradox je o tom, že vlastně moje rodina celá žije v Německu. Já vlastně jsem jela do toho Německa před 30 lety. Ano, to si pamatuju, jsi říkala. No, a nedojela jsi. Nedojela, zůstala tady. Potkala jsi toho, vyskočila. No ano, Ivánek. Ivánku zdravím, ty taky. A Románku taky. Ivánek má moc hezkou holku. On totiž, Ivánek, když se se mnou seznámil, tak říkal, na Nino, já totiž tu Andrlovu, kdy se rozváděli, vyšinili nějaké ty věci se s paní Andrlovou, mimochodem taky zdravím, tak on říká, Aničko, já jsem si myslel, že si vezmu nějakou starou bohatou a že už se nezamiluji, aby mě nebolelo to srdíčko. A já pak si najdu tebe, říká, a malá, černá, z Bulharska, ještě Turkyně, no to je hrozně. No a tetka, já zase musím makat. A já jsem řekla, Ivánku, to máš hrozně. A dnes, Iván? Dnes Iván má doma 32-letou holku, už má 14 let a ona ho bere do Vietnamu na dovolení. Když se podíváš na Ivánka, na Románku, říkám, Románku, kde jsi dala oči? Ne, Ivánku, že by si vypadal hnusně, to ne. Vypadáš no ale dobře. Tak počkejte. Jako to ne. Jako, je 32, kolik ano. Je Ivanovi? 76, Ivánku. 76, no tak on má trošku zákal už taky, takže třeba... Ale on má zákal, ne Románka, takže já se ptám i on se má dobře. No, ale je to dobrý příklad pro Boba, jak se dá žít naplno a ještě jezdit do Vietnamu. Ty už jsi ale ve Vietnamu já byl. Já jsem ve Vietnamu byl. On už tam byl. Já bych chtěl. On už má tuhle cestu za sebou. Já viděl všechno už. Já byl všude, všechno jsem viděl. No, nevěřím on hra... tomu, nevěřím no, ne, opravdu, a on si chvíli hrál na potápěče, co se potápí do metru teda. Počkej, ty jsi potápěč? Já taky, já mám, ale nejsem taková rekreační potápěčka, já mám opravdu na to papíry. Jo, jo takhle. A tak já jsem rekreační. Ty a... máš porchel? Ty máš porchel? Já mám foťák na čele a plavu v Maledivách a fotografuju si žraloky. A jeden ke mně připlaval, ťukl mě do čela, já ještě. Jsem se úplně svlíknul z plavek a on odplaval, pojď se mě lek taky. On si řekl, to je klepl, to nežeru. Ale... jo, ale... A jak to skončilo? Skončilo to tak, že přišla jedna malá holčička z pláže na Maledivách a říká, ona mě poznala jako, pane Klepl, tady ty žraloci nežerou lidi, to jsou plážoví, ty ženou ty nějaký... Něco. Nějaký něco. Oni, něco. A vzala mě do té vody znova. A já bez plavek, teda už jsem je měl trošku nasazený. A ta holčička. Sedmiletá holčička mě vedla do toho oceánu znova a já jsem říkal, já tam ale nepůjdu, teď mě sežereš. Ty nežerou, tyhle žraloci nežerou. No ale on se potápí tak jenom vlastně, splývá, dá se říct. Splývám, no, to já nejsem takovejhle, ale mám spousta záběrů. A vy se potápíte, Anife? Já jo, no. Já totiž dělám hodně věcí, které vlastně neříkám, protože vlastně pak potom, když mě potkají ty lidi, ty tohle to umíš a ty takhle seš, protože aha, proč mám tak to tak řekněte ty věci, co děláte a neříkáte. Potápění. No tak potápění, já potápím se, byla jsem maximálně do 35 metrů, což vlastně potápěči to vědí, co to znamená. Neměla jsem teplou vodu, vždycky si strašně přeju potápět se v teplý, víš, taková ta vyteplená, hezká. A já, proč jsem začala dělat potápění? Protože já nechci dělat ty sporty, které jsou takový ty holčiči. Já nesnáším takový ty holky, co chodí na golf a hází a tohleto. Já to nemám ráda prostě. Ale taky nemám ráda takový ty chlapsky, takový ty, co jsou, no, já si to, pojď, já ti dám. Ne, to nemám ráda. Já jsem prostě dáma, jsem žena a jsem říkala, a jsem jako, dobře, libivá.
tak jsem řekla, já půjdu, budu dělat Pamelu černou, budu se potápět, ale víš, a já jsem myslela, že budu mít na tebe, sebe ten úbor, víš, takový ten... Jo, ten neopren. Ten neopren, a budu mít, víš, a to jsem mořská pana tmavá, jako. Ano, jenomže, ty znáš, jak vypadá, víte, jak vypadá potápecký úbor? Dívej se i na pana Krause přitom. Já proč? Ona se na tebe nemůže vynadívat. Ne, ale že jako to je pořád s ním. Ale mě to nevadí, já jsem takhle, spokojený. A ta tvoje energie takhle mě blokuje. No, no tak tětka už můžu se věnovat. Ne, ale klidně se na něj dívejte, no, na něj se nelze vynadívat. Jsem byla na to potápění, já jsem se naučila... Můžu mluvit ještě? Jo, pořád. Tak. Ale viděli jste to potápecký úbor, jak vypadá? Potápecký úbor je nejhorší, co může existovat. Do toho se narvete a vypadáte jako jitrnice. Opravdu. A takhle, záleží jako na postavě. A hele, podívej se na... toho narvou a člověk a jako... Já tam se narvu, ale vypadám fakt jako ne jitrnice, ale ta krvavá, jak je ta černá. Jeli to. Vejprd, ježiš, to je ošklivý slovo. Radši to, jeli to, ale prostě vypadáš hrozně. A pak ti dají tu kuklu na hlavu. A ta kukla ti no takhle... takhle vypadají cyklisti na suchu běžně, že? Takhle. Podívej se, jak vypadám hrozně. No trošku jako kukla, ani, Nemáte ani to čelo, víte? A takhle nám pusítku. A do ty pusinky, které máte, takhle ty brýle vám dají, tak vám narval to automatika najednou a ty takhle husu. A tak se žiži. A pak udělej nějaký sexy fotky pod vodou. Já jsem se nalákala normálně, blbě jsem se nalákala. Pak jezdím na koně. To mám taky celý ten svůj úbor, víte, jak klus, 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 klus. Jenomže kůň zase koustl ho žihadlo do prdelišky, on chodil bokem, bum, mě na skalu, páteř v háji, že jo. Ale pořád jezdím. Pak na snowboardu, pak píšu knižky, pak mám stavebniny, pak panenky. Panenky? Ano, v době covidu, prosím vás, nemělo jak se kupovat panenky a děti vlastně trpěli, že jo? Jo, jo, tak my taky jsme nemohli doma se na panenky, no. No tak vidíš to, a to jedna kamarádka, malířka, tak řekla, že vlastně vyrobí dětem panenku, že ta holčička přišla a navrhla si svoji panenku. Vidíš, co všechno dělá? Ale ta moje panenka, moje podobizna, moc děkuji mimochodem Romance. Ale, jo, děkujeme moc krát. Ale já na ty panence vypadám jako to mexický dítě, co nemá ten mozek. Tady budeme vzali takový prodejní pořád vlastně. Jo. Co nemá co? Chcete někdo hrnce nebo něco? Já, ty jsi neviděl to dítě, to mexické dítě, co nemá mozek? Ne, neviděl. A... Pardon, začíná to být zajímavé. V Mexiku jsem to byl. To mexické dítě, co nemá mozek. Viděl jsi to? Ne, neviděl. A kde je? A to musíte dát tady na vaše upoutávce, když budete mít to upoutávku, no. Tak to ukážte taky lidem, že taky může člověk se narodit bez mozku. Úplně, jo. A fungovat úplně, perfektně. A to je teď nějaký čerstvý? No, to není čerstvý, to jsem chtěla říct, že ta panenka. Tak ta vypadá, moje podobizna, jako ta, ten chlapeček, co se narodil v Mexiku. Bez mozku. Bez mozku. Tam takhle mi nenavrhli prostě. Jako. A jak je to dlouho, co se on narodil bez mozku? No já nevím, to bylo v novinách asi před 4 lety nějak takhle, no. Tak to není jakoby příbuzný, to určitě ne. No ne, ale tak vidíš, co všechno Anife dělá, ale to je hyperaktivní. Já jsem úplně mimo. Víte, u mě není jenom divadlo, já divadlo vždycky jsem brala takové, jako že si vystoupím na jeviště, zahraju si divadelní představení a půjdu si doma, protože mám ráda lidi. Pak dělám restaurace, to taky, víte, takže vlastně, aby to nevypadalo je reklama, tak protože jsem nastoupila do té německé firmy, tak jsem zavřela Střelecký ostrov. Nevíš na Střeleckém ostrově, že jsem měla restaurant, že jo? Vím. A že jsi tam nebyl. Jo, tak kde ho měla? Říkala to tenkrát, že bude, četl jsem to v bulváru. No a tomu máš věřit. No to... ne, tak vím, že jsi měla nějakou kavárnu někde. To byla jedna kavárna, pak byla druhá kavárna. Tak na Střeláku neznám, to A pak na Střeláku byla ta třetí. Tam jsem hrál já Loutkovi divadlo na Střeláku. A tam měl Petr Chapka svoje divadlo a já vím, kam jste chodili za komunistu. Na Střeleckém ostrově i vy musel jste tam být, pane Kraus. Protože všichni mladí v té době jste byli koloušci a přechodili na Střelecký ostrov. Tam byli krmítka. To bylo. To bylo. To byly krmítka, protože to musíte znát Střelecký ostrov. Tam dolů úplně jak je ten krásný, to je z 20. let je ta budova a tam má pan Chapka dokonce i svůj klavír. Jo. Musel jste tam být a tam chodili za komunistů, mi říkali, všechny umělce, kteří se chtěli schovat z komunistického toho režimu a vždycky tam se schovali a tam vlastně poslouchali chudbu, kouřili, pili, a nevím, co tam dělali všechno, že jo. Party. Ale i do dneska tam to straší.
jako když přijdete do těch katakombách, oni říkají to strašně ještě ty herce, co tady byli minule. Takže vlastně, jak říkám, takže na Střeleckém ostrově jsem byla, tak jsem ji zavřela jen kvůli tomu, abych mohla nastoupit do ty německé firmy. Takže toto dělám. To tak se zeptej taky jeho, ne? To je... Já bych měla na něho, pár se ho zeptala. Tak co byste se ho zeptala? Já jsem se ho zeptala už ze zadu. Ze zadu? Jako ze zadu jsem se tě ptala. Ne, Bobe, už jsi zase přepálený. Dostala jsem dneska dáreček, kefa, to je. Ne, ale co byste se chtěla zeptat? Ale já jsem se ho chtěla zeptat, já jsem se ho zeptala. Jsem říkala, jsi Bulhar nebo ne? A ty jsi řekl, že ne. Protože on se tyž celou tu dobu tady, že je Bulhar, nebo mluví bulharsky, nebo někdy z Bulhar... Nebo já si děláš... jsem nikdy neříkal nebo ty si Bulhar... děláš prdelišky s Bulharama? Jako, ne, já moje jsem máma je Arménka. Ale někdy jsem slyšela něco, jako že na Bulharsku a v Bulharsku něco takového. Tam jsem ztratil zuby v Bulharsku na pláži. To je kniha, jak Vorvaň přišel o zuby v Bulharsku, ale to není pomlouvání Bulharska, to byl průser tenkrát, když jsem měl parodontoza, měl jsem umělý zuby, tak jsem učil děti, jak se má vlít do vody v Bulharsku, ano. A moře mi vzalo ty zuby. A já byl celý týden v hotelu a v noci jsem chodil hledat zuby na pláži. No. To je celý moje Bulharsko, já proti Bulharsku nikdy nic neměl. Ale já fakt to neviděla. Já myslela, že on je Bulhar. No tak vypadá, no, ale ne. Ale on řekl Armeni, já vůbec všechny Armeni zdravím taky a oni, víte, vždycky se mezi sebou každým fajtuje, Maláti a tak dále, že Armeni, že nemají ráda Turci a nemají ráda Azerbejdžanci, to není pravda. To je jenom politika, vždycky ta politika. Ale já tě mám ráda, Bohu. Jo, to... Opravdu. No. Jsi Armenec, mě to nevadí. No napůl. Jo, mě to taky nevadí. Za to mě Arméni ukamenujou. A já zdravím Ostrava a tam taky mám kamaráda Armence. No ale počkejte, Anife, ale jak to, vy jste Turkyně i Bulharka dohromady, nebo jak a dítě, já jsem ti to říkala. Já vím, já to nepamatuju. Ježiš, a to mě říkají, že jsi starý takhle. Nejsem starý, já nepamatuju si to, já tyhle ty nepodstatné věci zapomínám. Já si myslím, že by měla první věc udělat vaše ministerstvo školství, což ty stejně to máte hrozně, ale to je vadí. Takže to byste měli dát do toho ministerstva školství. Ne, na to se vykážu. Učit. Budeme to dělat jako Turci, jo, to školstvím. No, ne, ale... Turci to dělají, to je jedno. Ne, ale co mě zajímá... Tak že mě znají tu historii. Ale znají. Tak ty, proč se mě ptáte, proč jsem Turkyně v Bulharsku? No, já se tak ptám. No, protože kdybyste se učil v historii, tak byste věděl, že tam byli osmanský Turci. No, a ty byli osmanský Turci, byli až tady k Vídni, hele. No, ale tam jsou taky ty pozůstatky. No, tady taky, teda. No, jenom, že já jsem od té doby, no, tak to nebylo tak daleko. Od té doby nikam nejela, no. Ne, dojela. Ale počkejte, a teď mě řekněte... Co mě zajímá na Turecku nejvíce, jak tam všichni jezdí na ty estetické opravy. Jo, to, ano, protože by se tam mohl malinko našponovat. Teďka přijdete do Istanbulu a tam si sednete do toho letadla a musím vám říct to. Kluci, radši buďte plešatí. Je to sexy. Jako já nevím, co si chodí tam, si píchatý. Vlasy, a to vypadá degutantně. Pak holky vylezou, já mám fus, oni mi říkají, že jsem mám udělano, nemám. Já jsem totiž spadla do škarpy s autem. A to mi... Vy nemáte takhle... plastiku, vy máte opravu. No, jako. No ne, on to, takhle mi to dalo, takhle s tím volantem, že to, víš, a tady se mi to uřízlo. Ale chodit a dělat si prostě toho velkého káčera, nebo jak se říká, havajský domovník, takhle. To ne... Ale, podívej. To jsem neznal. A tak? Havajský domovník. Tak? Takže já ty věci nemám, ale v Turecku my jsme byli první v celém světě, a to je pravda, jako v plastice, protože tehdy před koliky tě bude babě tětka, to je chlap je vlastně, to ne, je dobře, 76, ale tak... udělali... Ne, a to celá Evropa už ví, tam jezdí všichni. Všichni jezdí do Turecka dělat si vlasy, pusy, ale některý teda umřou občas jsem čet, že se to nepovede. Někdy se to nepovede, že mu to praskne, vypadá o 20 let starší, než když tam přijel. Ale mě by zajímalo, co to stojí třeba. No zuby například, můžu říct, kolik stojí. No zuby třeba. Třeba například, když přijdete tady, a to jsou všechny zubáři u vás vyderači, musím vám říct, pane vyderači, všechny zubáři. Myslíš si, Anife, já ne. Já si to myslím. Já si myslím, že svoji práci umějí dělat. No. Jo? Dobře, ale a tak dopověste, kolik stojí zuby v Turecku. Strašně moc. Takže když půjdete tady, já vám řeknu 350 tisíc za ty zuby, že vám vymění všechny zuby, vinty, minty, pinty, finty, vám dají, tak
15, v Turecku přijdeš a to máš za 150 tisíc. Máš ještě fantálii, vezmeš manželku, hotel máte k tomu kamarád. Vrátíme se v podstatě. Pan kamarád Sergej tam byl a měl zuby krásně za 150 tisíc. Ne, a teď ho počkejte, ale teď ale řekne, tady bych chtěl vlasy třeba. No já ty ceny na vlasy ještě jsem nezjišťovali, protože vlastně rodina je vlasatá. No. A hodně chlupatá. Jako, no, tak vy naopak prodáváte, ne? No, říkám, já jsem dneska byla u segra, bym vytrhla chlupy tady, víš, jako kníra, fousy. Víte, podle čeho se pozná krásný Turek? Můj syn například je krásný. Podle toho, že má stejný kníry jako jeho matka. Viděl jsi to? Neviděl jsem to já, tyhle věci vůbec. Já taky nevěděl, já skoro kníra nemám. Co, oni jsou strašně omezeni, oni mají jenom divadlo, ale v můj životě. Ano, my jsme takový dva božáci. Tak. Proto jsme ani rádi, že jste mezi nás přišla. Tak to jsem moc ráda, že jste mě pozvali. No teď proto jsme to dělali. Jsme si vědomí toho, jaký jsme trosky. Ne, to jsem neřekla. Pro mě vždycky. Ale ještě mě zajímalo, chlap, tak vlasy nevíte. Ne, vlasy nevím, ale můžu vám zjistit a můžu vám to všechno pusu, zařídit. Pusu třeba, pusu. Já nevím, tam na pusu. Oči. To jsou botox, normálně dávají si, jo, to je taky. Tětka, prosím vás, oni takhle si udělají a mají ty obočí takhle. No. Takhle, na co to potřebuješ? Podívej se, stáhneš si to tady, uděláš si takhle čudlík a táháš ty vlasy takhle, takhle, ono se ti to natáhne. Ale já viděl, teďko britskou herečku, starou dámu takovou, ano. A ta si také dává náplasti na ty víčka a drží si to náplastma. No a ty dá tam sírky radši na ty oči. No. To bude držet. Ne, ale tak to vy nevíte přesně, tak nevím, cenově. Protože vlastně ty věci mě nezajímají. No, ale bude to asi nejlevnější hmání, protože tam jezdí půl světa. Ale to taky nejkvalitnější. Prosím vás, dávejte pozor, Turecka vlastně, mimochodem, všechno pochází z Turecka. Takže. Ano, to jsme se učili, no. To musíte vědět. Ale v Turecku vlastně toho ty lidi, protože je to strašně moc, tak to máte jiný peníze. Ale v Čechách vlastně stejná věc, řekněme, počítejte, kdyby to bylo 5000, tak počítejte v Turecku, kdyby bylo 1500 korun například. Jo. A berte to jako dovolenou. Mimochodem, všechny se mě ptají, co děláte pro to, abyste vypadala tak, jak vypadáte. Já nic nedělám. Přisahám falacha, nic nedělám. Přisaháte valacha? Ano, falacha. Jo, falacha. Vy jste slyšel koho? Valacha. Já slyšel, přísahám na valacha a ono to bylo na alaha. A valach je kuň, ne? Ano. Ale jako už mu neťuká. Valach! Nechte mě bej! Nechte mě bej! Ne, v Allaha přisahám, já nedělám nic prostě. Mě moje úrazy, můj život je takový strašně zajímavý, protože... No to jsme si všimli tady za tu chvíli. Nemůžu to vyprávět celkově, jak je to, protože... Ne, to ani nemáme já tolik se, času. Nemáte, ale já všechno dostanu jako slepej k housli, jak se říká. Jakože dostanu se do toho života, potkám toho, vidím toho, tohle to udělám, tam to udělám. Takže vlastně i se sama sebe. Když čtu v novinách, prosím vás, používejte kolagen. Proč mám používat kolagen? Co mi ten kolagen udělá, když si ho dám v tom těle uměle? Radši si koupím to kuřátko. Nebo ti Haribo bombony, víš, jako co jsou takový ty gumové medvídci. Medvídci, želízky. Tak ti ješ, a je ti dobře, a je ti sladký, a ještě máš kluby v pořádku. Kolagen, jo, to je místo, proč já mám si jít kupovat nějaký vitaminy to? Jdu k svoji segře, tam mi vytrhá fousy, tam mi vytrhá kníra, že pak mi dá nějaký... Že dávají se krémy do obličeje. A vám možná vlastně... ten kníry roste rychlejš než mě teda. To jo, za dva dny. Ale... Za dva dny, no to ano, ale chlupy v nohách to ne. Tak to já vám dám svůj strojek. To nemusíte, já to trhám. Trhám? No to víte, to se trhá, aby to nerostlo tak rychle. A to strašně bolí, je to bolestivá procedura. To jsem zkoušela na jednoho kamaráda. No a když vám to... Je Filipe. Filipe, zdravím tě, já nevím, ty nejseš tady, já vím. Já vím, on není tady Filip. Ale já ho zdravím, on by mě zabil. Jo, vy to opravdu berete jako příležitost pozdravit všechny, co znám. To je ten, s kterým natáčím tu audioknižku. Aha. A on totiž vlastně tak... natáčí audioknižky a on mě pozval. No, ale tak z hlediska životosprávy a cvičí. Trošku napiju, jo. No, napíš se. A teď vážně, co dělám? Ráno se probudím a řeknu, Aničko, jsi šťastná, že žiješ. Ano, to jste říkala, že jste žena a ano, jsi šťastná. A další, a že dýchám. A pak vlastně říkám, i když to bude hnusný, někdo například přijde a protivně se k tobě zachová a ti udělá takový hrrr,
tak já se podívám a usmíju se a říkám, ještě jedno, víš jako. Takže už se nerozčiluju, já už neřeším nic. Prostě a člověk, když je spokojený sám se sebou, člověk, když je spokojený vlastně, i mimochodem svoje okolí si sami děláme, ne, že vlastně to okolí, jako, my si děláme, koho chceš, chceš, koho nechceš, nechceš. Já jsem se rozlišila s pár kamarádů a neřekla jsem, nechci tě. Já jsem řekla, ale víš co, byli jsme 20 let kamarádi, něco jsme si dali, něco jsme si vzali, ale mám pocit, že naše cesta tady skončila, protože už seš pro mě unavující, víš? Takže pro mě na kapitu. Já jsem takový dobroděj v podstatě. Jako, oj, proč, jako, mám ji uloženě, unavačka. Já si musím například stoupnout na chvilku. No. Co ti je? Co? Co ti je? Nic, jenom jsem si stoupnul na chvíli. No. Abych se to trošku jako, protože to jsou strašně moc rád, já nevím, co s ním. No to nejsou rady, ona ti jenom tak projíždí svůj pestrý život. Tady vidíš, jak má někdo pestrý život. No. Dobrý, to, dobrý, dobrý, a už se bude, můžeme. Ano. A to je přesně ono. Já v tvým věku, kolik jsi říkal, 64? 66, no. 6? Tak já budu jako lamika. Protože přesně nebudu dělat. Takhle, pokud tady budete teda. A budu tady do 83 let. Do 80. Ano. Jste si koupila v Turecku, jo? Ne, nekoupila. Ale tam se dá koupit. Ale já chci do 83 let a chci si napsat svoji druhou knižku. Ta první byla o cestování, o kultuře atd. Ta druhá knižka bude o životě ženy, pokud přežiju vlastně ten saharský písek. Co teďka je. Ano. Mimochodem, mám zánět v oči, vidíte moje oči. Já jsem to jako budík po ránu. No. Takže vlastně já napíšu knižku druhou a to bude o vztahách a o sexu a o biologii lidský, jak lidi, prostě všechno. Všechno, no ale co s tím taky. Rozumíš? Nerozumíš? Rozumím ti. To já napíšu poslední. A teď taková otázka, jak dlouho vydržíte třeba mlčet? Já vydržím, člověče, doma vydržím hodně moc, protože muž je v Africe. No mě napadlo, jestli muž není v Africe, protože malinko ne. Slyšel. On je. A vy, to víte, že on je vysoce postavený, takže to ano. On je tam. Jak to myslíte, to vysoce postavený? No to já nemám, je vysoce postavený, on je postavený, no, tak prostě, no. Já vždycky jsem zhlížela takhle k tím velkým, ne, že by jsem říkala něco proti malým. No já jsem mrňavej, to je v pohodě. On je nízce mrňavej. Ale i mrňavý chlap může být zajímavý. Může, ale musí se trošku vrtět. Ale ne? Já jsem byla na tí. On je takovej malej línej trošku. Já, že jsem línej, jo? No, já to říkám, Anife tady. No, já si tak zase stoupnu. A proč, co je? On má prostatový problém. Má nějakou záduchu nebo co? Z prostata, jakože čurá. Prostatu to nemám. Ona říká, že máš prostatu. Ne, já jsem byl na kontrole nedávno. V Turecku. Co máte proti Turku? Tam si to udělají zadávno. V Nonicích. Co máte proti Turku? Nic. No, ale je tam levný zdravotnictví. No, taky máme ho kvalitní, to zdravotnictví. No, jo, kdyby. Tam, když přišli pán režisér, který jsem byla v televizi, vlastně jsme byli v Turecku spolu, český režisér, to je svědek ten česká televize, to bylo. A on říká, vy máte takové nemocnice? A já říkám, to by vám měli ukazovat. Stejně to se stříhali a tam to nedali. Protože to je nemocnice, ty vlezeš u nás, máš tam virpulku. Protože my nechceme, aby si se vrátil. Otázka, je to fakt nemocnice, že? Je to kušada se nemocnice. No, tak nemůžete se tady furt vytahovat s Tureckem, my jsme tady český pořad. Já vím, jinak český pořad. A my Arméni to nesem těžce. No, ten to nesem těžce. A on jako malý Armének z toho pak má takovýhle trauma. Ale jo, já mám ráda Česko. Já miluju Česko, protože cizinci znají ten pocit. Pardon, že ti. Já jsem si vzala normálně váš pořad, pane Krause. Ano, to jsem si všiml taky, ale trošku jsem si odpočala a budeme toho muset nechat za chvíli. To bude. Čím byste chtěla končit, Anife? Já jsem chtěla úplně o něčím jiným mluvit. Ne, čím byste to chtěla uzavřít? Abyste začala s Bohouškem. No, on to a moje ta. Bohouškem začal já, bylo to. A pak jsi měl ty problémy a pak tamhle to. A já z toho prostě jsem se ztratila a já jsem chtěla. No a tak čím byste chtěla končit? Já nebo skončím. Co? To je problém. Problém. No to musíš tak ukončit. Já to skončím za vás. Ano, udělej to. Anife vyskončilová. Stane.